Autobusová zastávka Balkán na Velké Pražské ulici Spojovací asi nijak nesouvisí s Balkánským poloostrovem v jihovýchodní Evropě. Třeba teď stojíme na vrchu Třešňovka u přírodního parku Smetanka, který se rozkládá od Kyjí až skoro sem. Na severní straně pod námi je ulice Pod Šancemi. Ta se lehce proslavila sídlem pražských služeb. A právě odtamtud mohou jít dělníci podél kopce až k zastávce Balkán. Ale popravdě, oni mají vstup i na opačné straně areálu, kde je zase jiná autobusová zastávka, takže jdeme dolů. Nástupiště zastávky stojí docela daleko od sebe. Zatímco první ve směru Vysočanská obklopují dva kopce, to druhé už je skoro součástí zástavby a není ani moc vzdálené od tramvajové konečné Spojovací. Ulice Spojovací je dvoupruhová, a tak jsou obě nástupiště zasazena přímo do pravého pruhu, čímž je vlastně kapacita silnice trochu znehodnocena. Poblíž nástupiště narazíme i na ulici Na Balkáně a kopec, který by podle okolních názvů mohl být právě samotným Balkánem. Tuto informaci se mi ovšem nepodařilo ověřit. Za to si můžeme všimnout, že ulice Na Balkáně dlouhá přes 1 km a po celé délce vede souběžně jen kousek od ulice Koněvovy, na které stojí tramvajová trať od Spojovací na Ohradu. Pro cestu z jakéhokoliv domu v této oblasti do centra proto není problém využít tramvaj a její zastávka je skoro vždy dokonce pěšky blíž. Tím ale nechci Balkán podceňovat. Zastavují zde linky 109, 177, 182, 183 a 195, které jistě velká část Prahy zná. S nimi se svezeme na Vysočanskou nebo Palmovku a na opačnou stranu nás kromě Spojovací dovezou třeba na Skalku. Problémem tramvají je, že jezdí dost pomalu. Naopak zmíněné autobusy nabízí z Balkánu rychlé spojení ke všem linkám metra. A to se často z časového hlediska oproti tramvaji vyplatí. Z toho důvodu chápu, že musí být pro místní těžké rozhodování, který dopravní prostředek zvolit. A je vlastně škoda, že umístění zastávky vytváří tak nízký potenciál cestujících pro tak šikovnou nabídku linek. 72%.